Tak jak připojit Takže čtečku k když Wi-Fi? si jedete takhle dolů, dolů, tak tady vidíte, že ta Wi-Fi je s otazníkem. To znamená, že to není připojené. Tak já když na tom podržím ten prst chviličku, tak se mi tady ukážou dostupné Wi-Fi sítě a vzhledem k síle signálu by ta na prvním místě měla být ta vaše, ale vy si to jenom ověřte, že to je ta 044 na konci. Tak já když si na to kliknu, tak první, co se mě zeptá, tak je zadání toho přístupového hesla. Já si to heslo můžu nechat zobrazit, abych viděl, co mi to píše, abych to nepsal poslepu. A teď ho tam vyťukám. Já teď asi to bude těžké na ten telefon, abych to viděl. Já vám to řeknu. Takže V9. že heslo najdete na modemu, na samolepce na modemu a poté, když se napíše, tak zde se klikne na připojit. Pokud to tak je, tak ano, tam jde o to heslo, že pokud by ho někdo měnil už, tak to na tom modemu nebude stejný, ale ideálně to tak myslím, že ve může většině být. případů to necháváme stejně. Tak a když se podíváte, tak tady se nám ta síť vlastně uloží a musí se to tam potom připojit. A je tam vidět nahoře teda vpravo ta ikonka? Jako Bude tam vidět v okamžiku, kdy se to připojí. Pokud jsem to heslo zadal správně, tak se to připojí. Pokud jsem ho zadal špatně, tak se to nepřipojí. Tak. A vidíte, že tady teď svítí připojeno. Jo? To je důležitý. A tady nahoře máte ten vějířek, nebo takový ten symbol té Wi-Fi sítě, který se používá. Tím pádem máme připojeno. Tahle, když se podíváte, tak je tlačítko, že se to dá takhle swipenout pryč. Ty aplikace, to asi znáte z telefonu. Tak. Teď máme připojeno a máme tady tu aplikaci na ploše. Jo, je to tahle ten WinShop. Jestli to vidíte, je to ta modrá ikonka. Já jsem to na ty čtečky dával tady všude stejně. Když tu aplikaci si pustíme, tak a teď vidíme, že ona se nám ještě nepřipojila. Tak se musíme podívat, proč se nepřipojila. Zkusíme ještě jednou, proč se nám nechce připojit. Pojít a naběhne to tady do toho. Přihlášení povoleno a je tam heslo. Já jsem vám zatím všude zadal jednoduché heslo. 1, 2, 3, 4. Jo. Pokud budete chtít změnit, můžeme ho změnit. Ale chtěl jsem to asi nechat, takže 1, 2, 3, 4. Napiš si to, Eučo. Heslo ke čtečce. Ano, pak můžu dát připojit. Tak, ten systém, když vlastně si načte ty informace, tak se tam do toho připojí. Jo, úspěšně přihlášeno. Tak. Tak heslo 1, 2, 3, 4. Tady máme v tuhletu chvíli 2 volby. Počkej, těším, popustím se. Tak a tady ty 2 volby, které vidíte, PDT zásobník a info, nám umožňují snímat. To info je čistě pro nějakou informaci, že byste si kupovali zboží a ono by to říkalo jenom, co to je za zboží, kolik stojí. Ale vy potřebujete tu první volbu a to je PDT zásobník. Na to, když klikneme, tak se nám zobrazí se nám výběr toho zásobníku. Já jenom přemýšlím, proč je to takhle. Jo. Tady máme něco, co jsem si zkoušel. Jo. To já dám pryč. Takhle to dáme vymazat. OK. Vy si dáte nový zásobník. Já doporučuji dělat pro každou to snímání jeden ten zásobník. Takže nový zásobník. Tady je rovnou přednastavená inventura, vy pracujete s inventurou a tady si můžete napsat nějaký číslo. Jo, klidně jedničku, písmenko, cokoliv, klidně jedničku. Vy jste tam psali, já nevím, jedničku jste říkal, že jedničku a že dám OK. Tak. Tímhletím vlastně si já potvrdím, že mám ten zásobník a v tuhle chvíli ta čtečka je připravena na to snímání. To znamená, že můžete snímat ty položky. Víme, nebo už jsme se o tom bavili, že tady odpadá ta volba, kdy jste tu čtečku museli plnit těmi daty, co se týkalo těch starého WinShopu, protože ta čtečka je napojená přímo na ten server a ona ty položky zná. Ale podmínkou toho je to připojení na tu Wi-Fi, aby... Všechny jsou napojený. Všechny. Ještě možná jednu věc. Tady v nastavení je automaticky jeden kus. Myslím si, že u vás to bude vždycky, takže to bude nastavený, že to asi nebudete muset řešit. To znamená, že když pípnete, tak se to zboží zaznamená a můžete jít na další a nemusíte zadávat jeden kus nebo něco takového potvrzování. Takže to je tohleto. Tak a pak ještě je tam jedna věc, kterou jsem teda přeskočil, což je důležitá věc. Takhle z toho vyskočím pryč, protože my jsme si potřebovali určit vlastně sklad
ve kterém budete pracovat. Já už jsem si to tady předchystal, kdy každá ta čtečka si musí nastavit na ten konkrétní obchod, aby věděla, že pracuje na něm. Jo? Že vlastně má snímat ty položky toho daného skladu. V tom základním menu je volba sklad, tu když podržíme, tak ten systém nás vyzve pro zadání hesla. To heslo je teda 1, 5, 9, 6. Dáme si OK a zobrazí se nám sklad. Vyberte, prosím, sklad, kam patříte v tuhle chvíli. Takže vy si označíte, kde zrovna jste. My jsme v Perlové, tak si dáme Perlovou a dáme nastavit. Ten systém si tam vlastně to zaznamená to IDčko toho skladu a ví, že když ty doklady teď bude, tak to vlastně bere, hledá to na tom skladu. Číslo 008, což je ta Perlová. Takže to je takhle. My si tou čtečkou nasnímáme to, co chceme, pošleme si do počítače a pak do soupisu to načtete. Jo? Odpadá to, že musíte tam připojovat ten kablík, ono se vám to tam přenese, vy si to tam najdete a stáhnete a případně smažíte nebo nesmažíte, kdybyste. A tady, jak jsem říkal, máme PDT zásobník. Ano. Ten si otevřeme. Já jsem si tady něco zadal, to je ta inventura 1, ale můžu, když to nechci, tak to můžu takhle smazat. Jo? Dá se to přejmenovat anebo vymazat. Znamená to, že na tom podržím chviličku prst, objeví se menu a já si to teď dám vymazat. To 0/0 znamená, že tam nejsou žádné položky. Jo? Ještě jednou. Podržím. Vymazat, smazat zásobník. OK, je to prázdný. Ale to dělat nemusíte. Vy, když to pošlete potom, tak se vám vymaže automaticky. Tohle spíš, že byste si založili, řeknete, na tady něco mám, já to nechci, jo? Tak to můžete smazat. Tak, tady je ten starý zásobník. Jo? Když ho chcete vymazat, tak stačí podržet, vymazat. OK, teď můžete dát nový zásobník. Nový zásobník, 1. OK. A načítám. A teď už můžeme oranžovou klávesnicí načítat. Zboží. Máme načtený 2 kusy, které můžeme přenést do PC. Tak, ještě jenom vám ukážu. Vždycky nahoře je ten poslední kus velký a dole pak vidíte ty předchozí kusy, respektive tady je aktuální ten poslední kus, vždycky modrý řádek a dole jsou ty předchozí kusy. Takže tady vidíte kód zboží, je tady vidět množství, a což je vždycky jedna čárový kód a název, takže si podle toho můžete zkontrolovat, když třeba se spletete. Tam nevím, jestli to bylo vidět úplně tady na tyhle, možná je úplně na těch starých to ještě nebylo. Když byste něco nechtěli, tak se stačí postavit na ten řádek, kliknout si a můžete dát vymazat. Jo? A tím vymažete vlastně jenom tu položku. Takhle. A my tady někde uvidíme celkový počet kusů v tom soupisu? Vždycky vidíte 1 z 1, nebo já nevím, 2 ze 2, jo, 3 z 30, 5 z 50, jo. Záleží, když teď, já to ukážu, že budu s tím asi ještě něco počítat zase. Já povídá. No. Lomeno 5 je celkový počet, jo. Když se postavím tady, můžu stát tady, že jo, tady to je jedno, tak vlastně tady to je 5 položek z 5. Jo? Je tam prostě jenom tohleto, není tam jakoby nic jiného. A i když tam budou 2 naprosto totožné položky, tak ano, to bude jako, tak že... to bude počet kusů. Jo? Tady to vždycky dole bude vždycky ukazovat počet kusů. Pokud se to prostě snímne opravdu všechno zboží, tak to bude vždycky celkové množství. Přesně tak. Jo, prostě je to celkové množství. Tady by byl rozdíl v okamžiku, kdyby jste tam měli nějaké množství jako víckrát. Jo, že vy prostě, ale vy to snímáte po jednom, že jo, vy to nemáte, takže dáváte 2 kusy. Každý řádek pro vás je jedno pípnutí, tím pádem ta 5 je pro vás jasně daná a je to počet kusů. Tak, máme tady seznam položek, které jsme nasnímali. Tady jsme si říkali teda to množství, pak to bude stejný, že jo, protože budeme mít kus po kuse, to jsme jenom tady testovali. Říkal jsem, že je možný vlastně podržením na určitém zboží buď řádek vymazat, teoreticky upravit množství, ale to vy dělat nebudete, nepotřebujete. Takže podržením se to dá vymazat. Když tak nám to ukažte. Takže podržím, vymazat, ano, chcete skutečně smazat položku, ano. Dá se tam i nějak přidat, normálně, že snímám dál. Snímáte dál, jasně, prostě tam není jako žádný ten. Dokud to máte takhle otevřený, můžete snímat, protože vlastně jsme v tom inventuře 1. Ono někdo si může udělat 2, 3, a já to nedoporučuji. Prostě udělat si 1, přenést si to, že jo, pak když tak 2, a nedávat jich tam třeba 6 dovnitř. Ta čtečka to umí, ale vy se v tom pak nevyznáte, že jo. Takže já potom dám tady uzavřít a odeslat. Ono se to zeptá. Opravdu chcete zásobník uzavřít a odeslat? Já řeknu, že ano. Tak a teď jsem se trefil, jo. Uzavření zásobníku OK.
zásobník byl uzavřen a odeslán. Přejete si zásobník smazat, takže první, to, co bylo, tak nám to odeslalo. A teď se to ptá, jestli to chceme z té čtečky smazat. Řekneme OK, chceme. Tím dojde k tomu, že ta čtečka se nám vyprázdní. Nemá tady žádný zásobník, takže je připravená na další snímání, to znamená na další vytvoření zásobníku nového a pokračovat. No a zbytek my si musíme ukázat teď tady v tom počítači, protože tady budeme vlastně snímat.